malý princ. Touží však podívat se i na jiné planety, kde by poznal lidi, kteří na ní žijí. V africké poušti se setkává s opuštěným letcem, autorem této moderní pohádky. Zatímco se letec pokouší opravit havarovaný stroj, povídají si o tajemství podivuhodné pouti a setkáních malého prince, o dobru a zlu, o přátelství a kráse, o pravém štěstí, o odpovědnosti za ty, které máme rádi. A vůbec nezáleží na tom, odkud pocházíme. Malý princ pocházel z tak malinké planety, že si to možná ani neumíme představit. Ale věděl, že je třeba chránit květinu, kterou vypěstoval, a že mu to přineslo větší radost, než pianovi plná láhev, biznesmenovi peníze a panovačnému králi nezměrná moc.
neboj se, namaloval jsem ti docela malého beránka. No, není tak moc malý. Podívej, on usnul. Ukáž, jak to poznáš? Vidím, že má zavřené oči. Kdo pozná, jestli beránek na obrázku spí? Určitě spí. Ale něco mu chybí. Co mu chybí? Víš, já mám na své planetě květinu a mám strach, že mi beránek spase. Neboj se, to jistě postačí. Namaloval jsem ti docela malého beránka. Dobrou noc, jen odpočívej, já zase někdy přijdu. Kdo jsi? Já jsem Liška divoká. O, pojď si mě. To není pravda, Liško, nevěř mu, malý princ
tu poznáš. Jak jsi krásná. Že ano, a přišla jsem na svět zároveň se sluncem. Já musím být krásná, ale myslím, že je čas posnídat. Byl bys tak hodný a postaral se o mě? Rád, když chvíli počkáš, hned přijdu. To bude asi nějaká princezna. Chce jíst a princ hned běží. Omel, panáčku, omel. Tady je snídaně. Dej pozor, ať se mě nepopícháš. Ty přece nemáš trny. Ale mám. Jsou maličké, ale ostré. Pojď
Zakazují klepání. Co to je? Tady nikdo neklepe? To přece nejde, když chci, aby se tady klepalo. Nařizují klepání. Dále. Dobrý den. Ahojme, poddaný. Jak víte, že jsem poddaný? Všichni jsou moji poddaní. To já poznám. Pojď blíž, ať tě lépe vidím. To se nedělá. Zývat v přítomnosti krále se nesluší. Zakazují ti to. Nemohu se udržet. Byl jsem dlouho na cestě a nespal jsem. Aha. Tak tedy zývej. Nařizuji ti, aby zýval. Jak už to neumím. Já se bojím. Já už nemohu. Už dlouho jsem neviděl nikoho zývat. Ale dobrá. Tak ti tedy nařizuji, chvíle mi zývat a chvíle mi nezývat. Všichni zýváme. A nezýváme. A zase zýváme. Dozývám. Tady se musí poslouchat. Ano, tak to je. Mohu se posadit? Nařizuji ti, aby ses posadil. Vaše veličenstvo, prosím za prominutí, že se vás ptám. Nařizuji ti, aby se mě ptal. Vaše veličenstvo, čemu vládnete? Všemu. Úplně všemu? Ano, úplně všemu. Podívej. Vládnu tady té hvězdě a tady tomu broučkovi a tady té hoře a tady tomu kamínku a tady tomu lístku. Ano, vládnu úplně všemu. Jsem velký král. A všichni vás poslouchají? Ano, všichni mě poslouchají. Já ti to ukážu. Ať se z tebe stane mořský pták. On vás neposlouchá? Já vím, že mě neposlouchá. A víš proč? Protože jsem mu dal nesmyslný rozkaz. Dal jsem mu hloupý rozkaz. Nikdo se přece nemůže proměnit jen tak něco jiného. Já bych mu dal rozkazy, které nejsou hloupé. A kdybych chtěl vidět západ slunce?
Všechno umím. Obdivujte mě, lidičky, mě obdivujte. Dobrý den. Ale hned ne. Obdivovatel. Přišel mi navštívit obdivovatel. Já jsem jen cestovatel. To nevadí. Mě může obdivovat každý. I cestovatel. Podívej se na mě. Co vítáš? Máte divný klobouk. To proto, aby mohl zdravit, když musí ten výhled. A jak to děláte? Vy se nenechávají. Jednoduše. Sláva! Hurá! Ať žije! Vidíš? Tak se to dělá. Ale na planetě nikdo není a já nemám koho zdravit. Zatleskáš mi? Když budeš chtít, tak zatleskám. A co se musí udělat, aby klobouk spadl? Já tě neslyším. Proč ten klobouk někde nespadne? Já tě pořád neslyším. Já tě uslyším, že budeš obdivovat. Co to znamená obdivovat se? Obdivovat se znamená uznat se člověkem nejlepším, nejkrásnějším, nejlépe oblečeným, nejbohatším a nejinteligentnějším na planetě. Vždyť jsi na planetě sám. To nevadí. Já chci být obdivovaný. Udělej mi to radost, obdivuj se mi. Když ti to udělá radost, obdivuj se ti. Děkuji. Tvůj obdiv mě oprávňuje. Když myslíš, podívejte se na mě. Obdivujte se mi. Já jsem nejlepší, nejlepší, nejlepší. Co to bylo? Nevím. Ten domyšlý nejspíš praskl. Víš, jak by to vypadalo, kdyby najednou všichni domyšlivci praskli na celém světě? Já jsem ohlukl, já nic neslyším. Mě z toho bouchání úplně vyšlo v ústech. Tak se napij. Já tě neslyším. Tak se napij. Já tě pořád neslyším, ale chtěl bych si něčeho napít. Něčeho pořádného, co se mnou pořádně zatřese. Proto je, ty už slyšíš? Asi slyším, ale nevím, kdo to je. To člověk, kterého potká malý princ na další planetu. Nepoznáváš ho? Poznávám, ale mám strach to říct. Ale, panáčku, ty máš strach to říct? Jen to řekni, jen si nestyd. My stejně všichni víme, kdo jste. Tak to řekni. Tak občas vypadám, když se hodně nakryju. Já už to nechci vidět, já už budu dítě do vodu. Co tady děláš? Pij. A proč piješ? Abych zapomněl. Nač, abych zapomněl? Abych zapomněl, že se stydím. A zač se stydíš? Že piju. Ty jsi zvláštní. Já nejsem zvláštní. Já jsem já. Počkej, něco si tady zapomněl. Liško, já mám hroznou žízeň. To by to nestačilo? Neviděl jsi, jak to vypadá, když se někdo hodně napije? Ale já si chci napít vody. Od té doby, co jsem ztroskotala, jsem nic nepil. Tady není žádná studna, tady je jen poušť. Já vím, kde je studna. Myslíš, že ti ji ukážu? Doufám, že mi ukáže. Co když ne? Co když ne? Co když tě nechám uschnout žízní? A když tě poprosím, stejně mě necháš uschnout žízní? Já jsem hodná liška, ale ne zlá. Pojď za mnou, panáčku, já ti ukážu studnu. Pilote, jsi tady?
pouti. Jsem tenký jako prst, ale jsem mocnější než prst král. Ty nepovídej, ani nožky nemáš, ani cestovat nemůžeš, ty že jsi mocný. Nesuď, co neznáš, na zemi jsou miliardy lidí a mnozí marně mají strach. Já ti nevěřím, ty si vymýšlíš miliardy lidí, takové číslo si ani neumím představit. Na každé planetě, na které jsem byl pouze jeden člověk. Jen se někoho zeptej, posměváčku. Dobře, zeptám se, ale koho? Tam je Květina, zeptám se jí. Dobrý den. Dobrý den. Květino, ty rosteš na planetě Zemi. Řekni mi, kolik je na Zemi lidí? Na zemi je málo lidí. Asi 6 nebo 7. Jednou tady kolem mě prošli. Já je viděla. Jiné lidi jsem neviděla. Takže jiní lidé neexistují. Děkuji, Květino. Není zač, princi. Vím jen to, co vidím. A když je tma, nevidím nic. Jako bych tu vůbec nebyla. Jako bych tu vůbec nebyla. Slyšel jsi? Na Zemi je jen 6 nebo 7 lidí. Květina roste v poušti a v poušti nikdo nechodí. Květina viděla jen jednu malou karavanu. Řekni, Beránku, můžu hadovi věřit? Někomu musíš věřit, možná i hadovi.
Proč bych měl být ten hvězda užitečný? Víš, já mám na své planetě květinu a mám strach. Víš, já mám na své planetě květinu a až se vrátím, budu ji zalévat a budu se o ní starat. Tím ji budu užitečný. Ty nejsi. Já nejsem užitečný, ale jsem bohatý. Bohatý a bohatý. Bohatý smíchu. Bohatý je ten, kdo má vědomosti. A to jsem já. Jsem z jiné, lepší planety, než ten podnikatel. Jsem zeměpisec. Dobrý den. Ty jsi z jiné planety. To já poznám. Ty jsi určitě badatel. Popiš mi svou planetu. Kdo je to badatel? Ti nejsou důležití. Badatelé bádají, procházejí světy, pak mi řeknou, co viděli, a já to se píšu. Já jsem ten důležitý. Beze mě by nebylo sepsaných vědomostí. Beze mě by nikdo nevěděl, kde je rovnověžka a kde je rovný. Já nejsem badatel. Já jen vím, že mám doma květinu. Květiny nejsou důležité. Ty se neplet. Má květina je důležitá. Je důležitá pro mě. To je možné, ale je to nic. Květina spadne, ztratí se a co potom? Podívej, tady jsou květiny. Zatím ještě rostou. Za chvíli začnou vadnout. Vidíš? Už vadnou. A za chvíli, až vadnou, budou pryč. Už je po květinách. Nudné. To mě nezajímá. Mě zajímají věčné věci. Hory, sopky, oceány. Přesto mám svou květinu rád, i když je pomíjející. Jak myslíš? Komu není rady, tomu není pomoci. A už mě neruš. Co mi radíte, abych navštívil? Ty jsi ještě tady? Navštív planetu Zemi. Ta má dobrou pověst. A ví se o ní, že na ní jsou oceány, sopky, hory. Hory, sopky a oceány. Oceány, sopky, hory. Svou květinu mám radši než všechny hory, sopky a oceány. Už vím, kdy malý princ přišel na naši planetu Zemi. Nepovídej, panáčku, ty jsi nějaký chytrý. Jsem malý princ, určitě přišel na naši planetu z planety Zeměpisce. Hory, sopky, oceány. Hory, sopky, oceány. Jsi popleta, panáčku, protože se pleteš. Nemůžu se plést. Malý princ určitě potom šel na naši planetu. Omyl, panáčku, omyl. Cestou ještě navštívil malinkou planetu, na které byl schválně neumodné. To je lampa. To je určitě rybák, má v ruce blud a chytá ryby. To je krásná ryba. Já mám větší. Já mám kapra. Já mám štiku. Já mám struha. Já mám slunce. Ty už jsi někdy viděl, aby se ryby chytaly na obloze? Tak je to dirigent, který mává hůlkou. Dirigent, to by byla zvláštní muzika. To je lampa. Teď lampu zhasnul, a teď rozsvítil, a teď zhasnul, a teď rozsvítil. A proč to pořád dělá? Proč pořád začíná a rozsvícuje lampu? Protože jeho planeta je malinká a den a noc se pořád mění. Princ k plantáži přišel a zeptal se ho, proč si někdy neodpočine.
Proč se neodpočíne? Protože má smysl pro povinnost, panáčku. On myslí na jeden, tak je to. Jeden a je noc. Jeden a je noc. A jeden. A tak to bude naposled. Ti předchozí na popravci mysleli
A ono to divadlo nebylo tak jednoduché, určitě jste si všimli, že stálo na tom slově, co se děti naučili, co si zapamatovali. A všechny tyto malé děti seděly celou hodinu na pódiu a museli do děje zasahovat. Já si myslím, že právě ti malí si zaslouží obrovský potlesk. A ještě jednou chvílečku k tomu divadlu. Jeden náš známý herec a samozřejmě i režisér, když si definoval, co je to divadlo. Říkal, divadlo, to si někdo připraví něco a předvede to těm, co si nepřipravili nic. Takže my jsme si připravili a to jsme vám ukázali. A dovolte, abych představila naše hlavní protagonisty, žáky 5. třídy, kteří se zhostili hlavních rolí. A něco vám taky ještě o nich hezkého řekla. Náš malý princ, Kuba Steiger, bezvadný kluk, sportovec, senzační kuchař, viděli jste, bravurně zvládá text. On opravdu, když se do něčeho zakousne, tak nepustí. Já si myslím, že on bude mít velký úspěch. Je to kluk, který půjde na víceletý gymnázium. Naše krásná Růžička, Tereska Krpcová. Tereska je strašně prima holčička. Ona vypadá, že je taková uzavřená a smutná, ale vůbec ne. Ona je strašně veselá, ráda udupačí hlavně o přestávce, ale jinak je také velice snaživá, šikovná a když chce, tak dovede všecko perfektně zvládnout, to jste viděli na té roli. Tereska Krpcová jde na základní školu Cihelní. A tady je náš letec, který přiletěl až sem. Také měl velmi těžký text, Vláďa Breškovec. Vláďa, to je náš herec, komik, no, trošku takový někdy uzavřený do sebe, ale když chce, tak všechno zvládá. Já si myslím, že on jednou bude vynikající herec, protože tomu opravdu jde úplně ze všeho nejlíp. Vláďa by rád nastoupil na základní školu Jesenická. A naše Liška, Veronika Maňurová, to je fakt Liška. Liška počítá. Ona, když chce, tak všechno jde úplně senzačně. Je to neuvěřitelně talentovaná sportovkyně. Opravdu je to výjimečný talent. A myslím, že když se trošku do toho zakousla do nějakého sportu, takže skončí opravdu mezi českou reprezentací. Tak je šikovná. Když se učí někdy, tak ráda, když se někdy nechce učit, tak se neučí, ale já si myslím, že výsledky jsou dobré. Výsledky jsou velmi pěkné. Veronka jde na Cihelní základní školu o poschodí výš. Co pak ten náš biznismen, slavný, že? Šikovný. Představte si, Nicola Salvini se k nám přistěhoval z Itálie. Přišel v polovině loňského školního roku a je tak strašně pilný a pracovitý, že opravdu úplně všechno dohnal. I ten jazyk, i výslovnost a hrozně se snažil. A já si myslím, že mu to v životě opravdu půjde, protože on je fakt šikovný. On například z češtiny už má 2. Tak je šikovný kluk. Takže Nikolas, ten se chystá na základní školu Cihelní, protože lyžuje a rád by lyžoval dál, že Nikolasi jezdí rád do Itálie a je to prima kluk. Tomášek Nehyba, náš velký přírodovědec, badatel, miluje přírodu, všechno o přírodě,
dovede se zeptat, když se do něčeho zakousne Tomášek, ten je prostě té studijní typ. Taky proto se dostal na gymnázium a na gymnázium bude pokračovat. Viděli jste sami, že v roli krále mu těsně slušelo a že mu bylo dobře rozumět. Tomášek to zahrál velmi. Ferenčík, náš lampář. Já jsem byla překvapena, s jakou radostí se Honzík rozhostil, jak si to krásně natrénoval. Honzík je taky sportovec, rád hraje tenis, hrozně rád lyžuje, má rád všechno, co se týče nějaké techniky, dovede krásně povídat o různých věcech, například o čističce nebo o nějakých zajímavých strojích. A Honzík bude pokračovat na základní škole cihelní. Poslední holčička, kterou tady máme, je Danielka Poláchová. Tu jste neviděli v žádné hlavní roli, protože Danielka měla tak strašnou trému, že jsme Hada museli přeobsadit. Ale viděli jste, co se nám stalo. Přeobsadili jsme Hada, Hadna onemocněla. Včera jsme ho přeobsadili znovu. A protože se nakonec oba hadi dostavili, tak jsme nechali hrát oba, aby jim to nebylo líto, protože oba to perfektně uměli. A já si myslím, že to zvládli opravdu na jedničku. Danielka je malířka, trošku takový introvert, nerada osobně něco povídá, ale někdy to umí čertit. A hlavně o přestávkách dovede běhat, honit se, že, Danielko? A Danielka bude pokračovat na základní škole cihelní. Všechny děti a ještě také děti by vám rády ty děti něco řekly. Děkujeme všem rodičům za podporu, kterou nám věnovali. A chceme poděkovat učitelům škole Amos. A pro 2 výjimečné učitelky máme malý dárek. Tak to jsem si snad ani nezasloužila, protože jsem tak přísná. Děkujeme škole Amos. Děkuji školy Amos, že jsem byl nejlepší. Děkuji všem učitelům. Jako jsme si říkali v této pohádce, slušný, hodní. A vždycky se budeme smát, protože s úsměvem jde všechno líp. Díky se
Vážení rodiče, dámy a pánové, milí návštěvníci, diváci, dovolte i mě, abych svým jménem Amosky vám poděkoval za tu přízeň, kterou jste věnovali naší škole a především za přízeň a lásku, kterou věnujete svým dětem. Bylo už poděkováno vlastně všem, ale já bych rád vyzdvihl paní zřizovatelku třídy, učitelku, paní magistru Olgu Grossmanovou, která byla opravdu tahounem tohoto letošního představení s velice náročným textem nádherného příběhu Antoána Saint-Exupéryho Malý princ. Bylo to náročné představení a ona k němu navíc složila texty některých písní, melodie některých písní, pak jsme to museli namixovat, naspívat. Děti pracovaly společně s paní učitelkami na výrobě kulis. Já bych na tomto místě rád poděkoval městu Bruntál, že v rámci projektu Děti hrají divadlo dětem nás podpořili rovněž finančně. A to říkám proto, že také je to zapotřebí směrem k tomuto grantu, dotační politik. Milá Olinko, prosím tě, přijmi od nás tento pětinový dar za obrovskou práci a píli, kterou si věnovala tomuto představení a kterou si věnovala svým vašim dětem. A určitě by to nebylo všechno, kdybych opravdu nepoděkoval paní učitelce Plošticové, která vytvářela s dětmi a samostatně kulisy, která pomáhala s paní kolegyní Šulbařovou dávat dohromady rekvizity, kostýmy, motivovat děti. Paní učitelka Dominika Frančáková připravila s dětmi skladby, písně. Dále paní vychovatelky, paní kolegyně Hrušková, která je v kabině, pomáhala všechno řešit a režisérka tohoto představení. Paní asistentky pedagogů zvládly všechno výtečně, ale největší potlesk zasluhují vaše děti. Já mám za to, a chci to tady říct, v současné době, myslím, že se moc nespletu, ale základní škola Amos je jedinou školou, která je schopna připravit, nebo ochotná, ne schopná jenom, ale ochotná připravit divadelní představení na prknech, která znamenají svět. A myslím, že dneska jste mohli vidět v plné kráse, jaký je potenciál vašich dětí, co všechno dokáží, co všechno umí. A vy nejlépe víte, jak to s nimi někdy bývá těžké. Dokážou být soustředění, dokážou být laskaví jeden k druhému, dokáží si pomáhat, dokáží spolupracovat. A to si myslím, že je to nejdůležitější. To nejdůležitější vlastně to v textu zaznělo. To nejdůležitější je oči neviditelné a všichni zodpovídáme za to, co si k sobě připoutáme. Tak si připoutejte své děti. My vám děkujeme, krásné dovolené.
Thank you.